Creative Voyage je něco na PlayStationa. A říkám něco, protože je to podezřelý. Jelikož to má jenom 30 mega. Tak jsem zvědavý, jestli to vůbec bude hra. Skoro si myslím, že nebude. Budu muset použít nějakého dalšího náhradníka, co jsem vylosoval minule. A ještě si asi budu muset posunout kameru. Až uvidím, co to na mě vybafne. Tohle už je divný. Tohle zase vypadá normálně. Tak se ukažte. Aha. No uvidíme, co to je. Začíná to zajímavě teda. To bude nějaká po domácku vyrobená hra, ne? No. Akce. Doleva, doprava, nahoru, dolů. Aha. To bych nevěděl. Že tohle taky můžu zmáčknout? Nemůžu. To bude nějaká ptákovina. Podíváme se, že to dělal jeden člověk určitě. To si můžu vybírat. Tamhle je šipka zpátky, doleva. Úplně oříznutá, že se tam ani nevejde. Tady je doprava. To je tam celá. Ale to já nemám oříznutý. Já za to nemůžu, opravdu. A když se tady podívám na obráz. Tak já se na ní nepodívám. Takhle. No možná za to můžu. No já nemůžu. No nemůžu za to. Je to takhle udělaný. Takže podíváme se tady na žárovku. No, víc lidí než jeden. Takže tady jsou asi různé hry. 4. Dáme si šipku dál, co to udělá. Vrátím se zpátky. Dobře. Takže kufr, nic. Tady nějaký koberec, taky nic, dveře nic. Tady můžu zatáhnout za páku, tak já za ní zatáhnu. A otevřu dveře, aha. Ale počkat, ještě tak si tady zkoumat. Tady můžu jít do kráteru, nebo co? Šel jsem do kráteru. A co je to tady nahoře, sakra? Tady jsou nějaký... Zapínátko, vypínátko, nějaký semafor. Co se tam probliklo? Nevím. To je nějaký mravenec. Ježišmarja, co to je? Kouzlit tady můžu. Nůžky. Počkej, creative, tak já můžu něco tvořit, ne? Není to výroba nějakých her. To je joystick, rád. To je klonovací razítko. No nevím teda, jak to mám klonovat, nějak úplně náhodně. Nejsou nějaký boty. A ABC, tady můžu něco napsat. UUU. Barva. Proč je to takhle uříznutý? Vlevo. Aha, to se mění automaticky. Dáme si třeba i žlutou. OK. Teď já to můžu někam přenést. Takže tady si můžu jako dělat obrázky nebo co? Když si označím tohle panduláka, můžu dát sem. Ježiš, on tam chodí. Takže dám dolů. Chodí dole. To bude nějaká opičárna, tohleto. Jo, tohle můžu zastavit a pak můžou chodit. A já když jim dám něco do cesty, tak si možná něco stane. A co kdybych vzal tady toho jednoho a dal ho sem tady na tu golfovou hůl?
on si s ním bude hrát. On to odpálil, ten míček. A tím to má vyřešení. Tohle to. Taká bota. Rupu. Dám sem rupu. Veme s ní. Neveme, tam je to úplně jedno. Nůžka má přestřihnu, to je tady ten rage. Aha, ti můžu ničit asi to, co jsem tam dal. Jo, takže to je ničič. Tyhle boty, nevím co je, tohle to kouzlení. Zmizí věci, které jsem tam nedal já. Nebo nevím. Tady ty boty. Já že nic nedělám. Jsem na šutr nic. Já chci zpátky. Co se děje? Asi jdu zpátky. Ne, šel jsem jinam. Já jsem ve vesmíru. Tady naleze do vozejtku. A nic. Já ho nakopnu tady botama. Tak už tu tam ještě někoho, třeba chce ještě, aby jeli dva. Nechce. Tak jo, tady se dostanu, ještě někam dál to vede. Tady můžu zase zpátky. Já jdu ještě dál. Přijelo auto. To bylo video? Na pozadí. Můžu ještě jednou. No, jde to dokola. Tak já můžu jedině zpátky asi. Takhle. Tak se to načte. No, tenhle tady chodí furt dál, takže já jdu zase ještě zpátky. A teď už budu v té raketě. Doufám. No. Jsem v raketě, tady se to ještě takhle trošku prozkoumám. Ten ty fleky. Jakože svítí zelená, jo, už to tady přepnu. Ne, to tam nezmění. No a tady můžu dopředu, doleva, nebo doprava. Tady se podívám do tohohle. Nevím, co to je, nějaký chlebník. Televize, na to se podívat nejde. A tady se můžu podívat sem. Já se podívám ještě sem. Počkat, tam jsem mohl poslat člověka, který by odevřel ten kufr. No, jestli si můžu procházet. Ty vysílačky jsou skoro na každý obrazovce. Jakože jsme jinde, já jsem chtěl zpátky. Mám člověka. Pošlu ho tady na kufr. Aha. Počkat, já jsem tam nedal. Já jsem odevřel kufr. No, že bych si ho jako něco z něj vzal. Tak můžu něco zapnout. Promutek vyjede. Ti vysavače nebo co? No, tady pošlu člověka a on si vleze do kufru. Vez do kufru a vyrabuj ho. Ženská. Pošlu ji trošku níž. Tak. Mu to zakopla. To je všechno. Nechápe. Něco mi říkala, já jsem tomu ale nerozuměl, takže půjdu dál. Aha. Tak znovu. Vemu člověka, pošlu ho tady. Tohle to na lavičku. Tam sedne. Co to je za hru? Tady můžu poslat člověka, který si sedne na lavičku. No, tak to je super. Jsem vždycky chtěl hrát takovouhle hru. To mi vždycky chybělo. Si nemůžu sednout. Když v nějakých hrách si můžu sednout. Jsou nějaký CDčka, to se mi zrovna líbí. To bych si chtěl něco udělat. Co
ta lupa, když někam dám lupu. Že tady byla ruka. Držím. Aha. To můžu nosit, nějaký věci. A teď oni ani nejsou označený, jakože... Že bych je mohl nosit. To tady rozházím. Nějaký fon, raketa. Míč? Hele, míč by mohl hodit tamhle do toho koše. No a ten zrovna... Nemůžu vzít. Asi nějak blbě. Musím dlouho držet. Si vám dobře člověka, musím vyresetovat. Tak a teď jdi a vem si ten míč a hoď ho do koše. Jsem to fakt udělal. A tady je nějaká herní konzola, do který dá ty barevný CDčka určitě. Ještě mu tam dám radši tenhle notebook. Nedám. A tohle. Bere se to hrozně. Musím na to zajet. Držet X zmáčknutý. A pak to se objeví ruka, no, nebo se taky neobjeví. Tak ženská by mohla rozjet tu konzoli třeba. Vem to CDčko a dej to tam. Ta furt o něco zakopává. Ne, na to neumí. Ale možná já bych to tam mohl dát. No tohle CDčko, dám ho sem. To nejde. To tam má jasně pasovat. Pošlu tam robota, ten s tím bude mě zacházet možná. Jediný, co umějí, se tady přerazit o ty věci. No, naklonovat, co ještě něco naklonuju. Můžu naklonovat třeba CDčko? A když držím, tak se to pouzne. Nemůžu. Lavičku jsem naklonoval, ale asi jí dáme do vzduchu. Ale tímhletím jí můžu odníst. Tak, a on si konečně sedne. Nesedne. Když tohle to odnesu, aby se o to nepřezabíjelo. To neodnesu. Proč? No, už to prostě neodnesu, nějakýho důvodu. On se asi zabíjí o tu konzoli. Tak takhle. Ne. Nevím. Tak tomuhle teda opravdu nerozumím. Vypadá to divně. A podle mě to je o ničem, že tady mám dělat jenom nějaký... nastražit jim nějaký věci do cesty, poslat je tam a oni pak hodí míč do koše, no. To je celý. Nebo jestli je tady nějaká speciální mise. A hele, tady jsem našel klíč. Už vypadá trošku jako hra. A kam ho mám dát? Já fakt nevím. Co kdyby ho chlápek sebral? Už on se asi sedne. Co kdyby ho proskoumal nějakým jiným číslem? Stávej, ty. Tady jdi na to a vyřeš to. Oni si tady všichni sednou a nebudou nic dělat. Tak robot, už tam není víc věcí na sednutí. Robote, pro boha. Kam jsi šel? Dolů si měl jít. To pošlu z jiné strany, takhle. Tak. Ne, nevyřeší to. Tak to nevím, ještě můžu se zkusit podívat sem. Co by tady bylo jinak na klíče? Nic. Ale klíč jsem našel, evidentně bych s ním něco měl udělat. Proč mi to tady pustilo? Že jsem byl na konci obrazu. Aha, zajímavý. Kdyby se to jako nějak zvýraznilo, že to tam mám použít, nebo něco. Ne, nikoho nezajímavé. Kdyby se zmenšil.
To je za šílenost. Ještě se podívám tady do těch dveří. Tam jsem určitě už ale byl nějakým jiným způsobem. No, to říkám. No, ten klíč nevím, jak si mám teda vzít. Co když to takhle zmizím? Neznamená to, že jsem to jako sebral třeba? No, s robotama mám něco udělat, no. Vím, no. Ale nevím co. A jak? Či ani nevím, jak se přenášejí věci do dalšího toho. Do obrazu. Na sakra, teď jsem si vymazal celou tu lištu. Můžu jenom doprava. No tak tady v tom teda nevím, ještě navíc je kus toho obrazu uříznutej. Ježišmane, budeš furt kecat. To vás tady zruším. A bude. No. Myslím, že to dál nemá cenu, protože tady opravdu nevím, co mám dělat. A vypadá to příšerně. Až na to pozadí to renderovaný je docela takový hezký. Ale tady to je úplně hrůza. Ještě je to oříznutý a ještě to ovládání je hrozný. Ale to by zase úplně tolik nevadilo, že ovládání je hrozný. Napůl to vypadá jako editor, napůl to vypadá jako nějaká hra. Napůl to vypadá jako nehra, že se tam prostě jenom něco děje, pošlu čolíčka, on si sedne. Ale to asi nebude. Ještě tady jsem někam mohl. Dopředu a doprava. Tak já půjdu dopředu. No, tam vytla raketa, takže to je celý. A doprava. To nebude, doufám, to stejný, jako když jsem šel na tu tyč. Jsem zase tady. On mi něco říká, možná mě něčím radí. Já tady můžu vzít auto, dál někam jinam. Ale stejně jako nepomůže, že jo? Protože jsou nějaký šutry. Třeba pod ním zase něco bude. Nejde vzít. Tenhle jde. Nějaký nějaký láhve s kyslíkem. Pod ním nic není. Zase ta vysílačka. Tohle. Šupnul jsem. Vleze do auta. Ani nevleze do auta. A možná umí jenom tenhle, nevím teda, kdo tam minule byl. Ale tenhle tam vleze. Každý třeba umí něco jiného. Co to vyvádí? Nemůžu teďka vzít to auto s ním. Můžu. No, k čemu mi to je? Dám mu tady na šutr. No. Tohle je bota, asi. Podle mě, tady mám něco nějak jako naprogramovat. Jako bota číslo jedna, to znamená jdi sem. Potom, dvojka je jdi sem. Potom proskoumej. Nevím, proč to začíná na sedmičce. Potom proskoumej. Tohle. No, a pak to udělej, no, ale... Tady nevím, proč si to můžu pauznout. Vemu člověka, dám ho teda tady na tu botu. Teďka nemá skafandr. Teďka to zapnu. On se zpomalil na té botě. To je jako všechno. No když se zpomalil, tak může udělat i něco tady na té lupě. Takže bota, že by byla zpomalována. To je možná rychlost té boty. Ta jednička. Takže já když tam dám, když to tohle vymažu. A dám tam botu 10, tak bude... Ježišmarja.
tak bude běhat hrozně rychle. Sem, jdu vemu. Vem ho sem. Jo, takže to je rychlost běhání, takže na tohle jsem přišel. Akorát nevím k čemu. No a tak to teda to prozkoumávání, nebo ta lupa. To je taky s číslama. Taky něco musí dělat. Good thing our spacesuits protect us from gamma rays. The buggy's top speed is 12.8 kilometers per hour. Good thing our spacesuits protect us from gamma rays. Aha, tak on se asi zmenší na to číslo, jo. A zároveň, no nevím teda, zároveň mi pak okomentuje ty věci, co do kterých nabourá, nebo netuším. Ale to bych mohl zjistit tak, že tady dám, kolik tam je, trojka, takže já dám desítku. Se změní velikost. Musím takhle vemu novýho, hodím ho sem. Jo. Takže to je velikost. No dobrý, takže já můžu měnit velikosti. A může to dělat i někdo jiný, třeba tam ten robůtek. Může. To dělají všichni. Dobře, takže lupa je změnění velikosti, bota je měnění rychlosti. Tímhle tím si vybírám věci a nosím je. Tímhle je mizím, jenže já je mizím i tímhle. Vím, jaký je v tom rozdíl. Tímhle to zmizím. Tímhle to zmizím. Tak to úplně stejně zmizí. A ještě nevím, co dělají boty. Klonovací razítko to? Nebo co to je? Jestli jsou to vůbec nějaký šlápoty? Mi to připadá. Text tam už dát, nevím proč. No, tak jako na něco jsem přišel, ale... čemu mi to má být, to teda nevím. Mě tady bylo něco jako sebrat, nebo něco takového. A to zmizet nejde. Shooter zmizet jde. Já mám tady prolíst a všechno mám zmizet. Teď než odejdu. Tak nic. No, je to divný. Každopádně teda... tady jsou taky ty šutry. Šutra. S tímhle dole jde určitě přeníst. Jsem by tady vykopal někde díru, což asi blbost. No a tomu prostě nerozumím, tady není žádná vysvětlivka, nic. Vypadá to dost divně, no. Takže já myslím, že tohle by stačilo, protože to je nějaká divnost teda. Ale ku podivu je to nějaká skoro hra. Nebo že bych se ještě podíval na YouTube, jak se to má hrát, abych aspoň věděl, o co jde. To bych možná mohl ještě zkusit. Už já to tady pauznu. Zkusím si to najít. Jestli to vůbec se někde bude. Na YouTube. Jak se to jmenuje? To je kreativé. Voyage. PSX. Něco to našlo, jak se na to podíváme. Tohle to tady skryju. Aby to nebyla taková záhada. No. Kolik to má, kde? Tohle nemá ani část to video. Jak to, že tady nemá? Jo, 37 sekund. Tak to bude dlouhý let's play. 2 minuty. Aha, tak to se asi nedozvíme. Tak to bude opravdu nějaká opičárna. Tady je to nějaký delší. Prostě lidi můžou dělat věci asi. Tohle to bude asi celý. Tak zkusím třeba tohle, no, tohle má aspoň 5 minut skoro. Takže tady se to spouští.
Nevím, jak to, že on se objevil tady úplně někde jinde, ale třeba něco pochopíme. Označí si člověka. Pošle ho tam. Označí druhý člověka. A mám stejně pocit, že on taky neví, co má dělat vůbec. On se ani neoznačil. No. On může takhle potáhnout a doníst. Hele, sebral, zamotal s hadrem a to je celý. Tak a jiná verze, Creative Journey. A tohle je Creative Voyage. Ale je to stejný princip. Ale čeho se má dosáhnout, aspoň to bych chtěl vědět. To on to ani neumí ovládat, to já jsem uměl líp. No, už si můžu rovnou tu kameru tady posunout zpátky. Protože uvidím, že nic neuvidím. Rozhází tam lidi. Ty lidi jdou a něco dělají s těma věcma. Sedne si na stůl. Neví, co má dělat tam s tím druhým stolem. Dá do cesty harfu. Nějaká čokoláda nebo co? Zahraje na harfu, pak ji tam zase položí a jde pryč. No, tak co to je? Chodí najednou nahoru dolů. Co to je? To se žral nebo na to zahrál? Teď něco napíše. Toto všechno vysvětlí. Vo. Aha, dobře. Geniální. No tak nic, no. Takže jsme se zase nic nedozvěděli. Já to tam můžu ještě takhle vrátit. No a můžu o tom něco říct, což teda nevím co, protože nechápu, co to je. Co to je za hru. Nechápu, co se tam má dělat. Není tam ani žádný startovní menu, kde by se to člověk dozvěděl, nebo aby mu to ukázalo něco, nejde to ani vypnout. Má to ořízlej obraz. To pozadí je docela hezký, to renderovaný. A všechno ostatní je ošklivý. A podle mě to ani o ničem není, to je jenom tak, abych si tam asi blbnul a občas nějaká postava někde něco udělala, no. Že si tam může sednout do vozítka, kterým se jezdí po měsíci. To je asi celý, no. Člověk půjde a sedne si. Nevím, co jiného by se tam mělo dělat. I když nevypadá to tak, jakože by to bylo všechno. Podle mě, když jsem tam našel ten klíč, tak ten se asi má někam použít, ale nevím. Takže tuhle tu hru vypínám, nebudu losovat další, protože použiju náhradníka, kterýho jsem vylosoval minule. A toho si zahraju ještě dál, protože tohle je divnost.